Strana 6, vzájemná poloha přímek, podíváme se na další žlutý rámeček, tentokrát si připomeneme nějaké postupy rýsování. Tak postup při rýsování kolmice k přímce N, která prochází bodem A. A my můžeme mít dva případy. Buď bod A leží na přímce N, nebo neleží na přímce N. Takže když leží, to znamená, že máme přímku N, na které je přímo ten bod A. My si vezmeme trojuhelník s ryskou, to je tahle ta čára, kterou přiložíme přímo na přímku N, no a přisuneme trojuhelník tak, aby ležel přímo u bodu A. No a podle té nejdelší strany, narýsujeme přímku M, která je s přímkou N kolmá. Svírají pravý úhel. No a když nám ten bod neleží na přímce N, tak postupujeme obdobně. Opět trojuhelník s ryskou, rysku přiložíme přímo na přímku a přisuneme tak, abychom protínali ten bod A, no a potom narýsujeme přímku M, která je s přímkou N kolmá, čili svírají pravý úhel. Tak toto byl postup při rýsování kolmice k přímce N, která prochází bodem A, buď bod A leží na přímce nebo neleží. Je tady ještě jeden postup postup při rýsování přímky x, která je rovnoběžná s přímkou n ve vzdálenosti 1 cm od přímky. Postup je tady, je tady ještě něco napsáno. Narýsujeme přímku n a sestrojíme k ní kolmici o. Na kolmici vyznačíme požadovanou vzdálenost od přímky n. V bodě a sestrojíme rovnoběžku s přímkou n. Takže ještě jednou. Máme přímku n, pomocí trojuhelníku s ryskou se strojíme takovou pomocnou kolmici O, na které od toho průsečíku vyznačíme ve vzdálenosti 1 cm bod A. No a teďka v tom bodě A se strojíme dvěma možnými způsoby kolmici. Buď jenom trojuhelníkem s ryskou, takhle ho přiložíme, rysku takhle, tady to není přesně, no a sestrojíme tu požadovanou rovnoběžku x, nebo si pomůžeme pravítkem, po kterém ten trojuhelník pěkně posuneme, až protíná ten bod A a narýsujeme opět tu rovnoběžku. Takže jsme si připomněli dva takové základní postupy při rýsování kolmice a tady při rýsování rovnoběžky. No. A teď už nezbývá jenom si to vyzkoušet v nějakém cvičení, které bude v nějakém následujícím videu.